Geralte? Vytržen ze spánku, zvedl hlavu. Slunce už bylo vysoko, úporně sedralo skrze laťky okenic, oslepujícími zlatými skvrnami, proskoumávalo ložnici chapadly světla. Zaklínač si zaclonil oči instinktivním, zbytečným pohybem, jehož se nikdy nezbavil. Stačilo mu přece jen zúžit zornice do svislých škvírek. Už je pozdě, promluvila Neneke, otevírajíc okenice. Zaspali jste. Jolo zmiz, ať už tě tady nevidím. Dívka se chvatně zvedla, naklonila se z lůžka a zvedla z podlahy svou košili. Na rameni, na místě, jehož se před chvílí dotýkala její ústa, cítil Geralt pramínek stydnoucí sliny. Počkej. Pohlédla na něj a rychle odvrátila hlavu. Změnila se. Už v sobě neměla nic z Rusalky. Nic ze zářícího heřmánkového zjevení, jimž byla za Úsvitu. Oči měla modré, ne černé. A byla pihovatá, na nose, na pažích, ve výstřihu. Ty pihy byly docela půvabné, ladily s její pletí a zrzavými vlasy. Avšak za rozbřesku, když byla jeho snem, si jich nevšiml. Se studem a trpkostí zjistil, že to, co k ní cítí, je lítost. Lítost, že nezůstala snem a že si tu lítost nikdy neodpustí. Počkej, Jolo, chtěl jsem... Nemluv na ní, Geralte. Stejně ti neodpoví. Běž, Jolo, pospěš si, dítě. Dívka, zahalená do košile, cupitala ke dveřím, pleskajíc bosými chodidly po podlaze. Byla rozpačitá, nesmělá, uzardělá. Ničím již nepřipomínala Yennefer. Neneke, doufám, že jí to nevyčítáš. Nepotrestáš ji. Jsi hloupý. Zapomněl jsi, kde jsi? Toto není ani poustevna, ani klášterní klauzura. Je to svatyně Melitelé. Naše bohyně kněžkám nezakazuje nic. Skoro nic. Zakázala si mi oslovit ji. Nezakázala. Jen jsem tě upozornila, že je to zbytečné. Jola mlčí. Cože? Mlčí, protože složila takový slib. Je to svým způsobem pokání. Díky němuž... Co ti budu vysvětlovat? Stejně to nepochopíš. A ani se o to nepokusíš. Dobře znám tvůj názor na náboženství. Ne, ještě se neoblékej. Chci se podívat, jak se ti hojí krk. Usedla na pelest, zručně odvinula lněný obvaz, silně omotaný kolem zaklínačovy šíje. Bolestí se zašklebil. Jen co dorazil do Elanderu, odstranila Neneke ošklivé hrubé stehy ševcovskou dratví, již ho sešili ve vizimně. Ránu otevřela a opět ošetřila. Výsledek byl zřetelný. Do svatyně přijel takřka zdráv, možná jen trochu stuhlý. Nyní byl znovu nemocen a všechno ho bolelo. Ale neprotestoval. Znal kněžku léta, věděl, jak rozsáhlé má vědomosti o léčení a jak bohatou a všestrannou lékárnu má k dispozici. Léčba ve svatyni Melitelé mu mohla jedině prospět. Neneke ohmatala ránu, omyla ji a začala láteřit. Znal to už nazpaměť. Začala hned prvního dne a nezapomínala se zlobit vždy, když spatřila památku na drápy vizimské princezny. To je hrůza. Takhle se nechat zřídit obyčejnou strigou. Svaly šlachy jen o vlásek minula krční tepnu. U veliké Melitelé, Geralte, co se tu s tebou děje? Jak to, že jsi si pustil tak blízko k tělu? Co jsi s ní chtěl dělat? Smilnit. Neodpověděl.
Jen se pousmál. Nesměj se jako pitomec. Na tom, co se ti stalo, není nic k smíchu. Ztrácíš reflexy, Geralte. Přeháníš. Ani trochu. Neměl ses nechat zranit, ale nechal ses. A dost vážně. Přímo hrozně. I při tvé neobyčejné regenerační schopnosti uplyne několik měsíců, než budeš mít krk v naprostém pořádku. Varuji tě. V té době se nepouštěj do soubojů s příliš mrštnými soupeři. Díky za varování. Mohla bys mi dát ještě jednu radu. Z čeho mám po tu dobu žít? Sehnat pár holek, koupit vůz a zařídit si pojízdný hambinec? Neneke pokrčila rameny, obvazujíc mu krk rychlými, jistými pohyby baculatých rukou. Mám ti radit a učit tě životu? Copak jsem tvoje máma, nebo co? Tak hotovo, můžeš se obléknout. V refektáři na tebe čeká snídaně. Hoď sebou, jinak si ji budeš ohřívat sám. Nemám v úmyslu držet děvčata v kuchyni celé dopoledne. Kde tě pak najdu? V kapli? Ne, v kapli ne. Jsi tady zaklínači vítaným hostem, ale po kapli se mi nemotej. Jdi se projít. Já si tě pak najdu sama. Dobrá. Geralt již po čtvrté prošel Topolovou alejí, vedoucí od brány k obytným budovám a pokračující směrem ke hlavní modlitebně a ke kapli vytesané do strmé skály. Po krátkém zamyšlení se rozhodl nevrátit se pod střechu, obrátil se k zahradám a hospodářským budovám. Několik kněžek v šedých pracovních hábitech tam pilně pracovalo. Pleli záhony a krmili drůbež v kurnicích. Převážně to byly mladé a velice mladé dívky, leckdy skoro děti. Když kolem nich procházel, některé jej zdravili úklonou nebo úsměvem. Odpovídal na pozdravy, nepoznával ale žádnou z nich. Ač ve svatyni býval často, jednou a někdy dvakrát do roka, nikdy nenarazil na více než 3-4 známé obličeje. Děvčata přicházela a odcházela, jako věštkyně do jiných svatyní, jako porodní báby, či na ženské a dětské nemoci specializované léčitelky, jako potulné druidky, učitelky nebo vychovatelky. Nikdy ale nechyběla nová, přicházející odevšad i z nejvzdálenějších krajů. Svatyně Melitele v Elanderu byla všude známá a těšila se zasloužené slávě. Kult bohyně Melitele byl jedním z nejstarších, svého času jedním z nejrozšířenějších, své počátky měl v dávných, již předlidských dobách. Každá předlidská rasa, každý prvotní, ještě kočovný lidský kmen, uctíval nějakou bohyni zrození a plodnosti, patronku lásky a manželství, později též strážkyni rolníků a zahradníků. Většina z těchto kultů se sloučila a spojila v uctívání Melitele. Čas, který s ostatními náboženstvími a kulty nelítostně skoncoval, účinně je izoloval v zapomenutých, zřídka navštěvovaných, v městské zástavbě utopených svatyních a chrámech, byl k Melitele milostiv. Bohyni nikdy nechyběli ani vyznavači, ani podporovatelé. Vědci, kteří tento zjev analyzovali, vysvětlovali popularitu bohyně vzpomínkami na prakulty Velké matky, matky přírody. Poukazovali na souvislost s přírodním cyklem, s životním koloběhem a dalšími vzletně nazývanými jevy. Geraltův přítel, trubadur Marigold, jenž se rád nechával považovat za odborníka ve všech možných oborech, hledal jednodušší vysvětlení. Kult Melitele, vysvětloval, je vírou typicky ženskou. Vždyť Melitele je patronkou plodnosti, porodů a ochránkyní rodiček. A rodící žena musí křičet,
Kromě obvyklých výkřiků, jejichž obsahem jsou obvykle sliby chyby, že už nikdy v životě žádnému odpornému mužskému nedá, musí žena při porodu volat na pomoc nějaké božstvo. A melitelé se k tomu hodí přímo dokonale. A protože ženy rodily, rodí a rodit budou, dokazoval básník, nemusí se bohyně melitelé strachovat o popularitu. Geralte? To jsi ty, Neneke. Hledal jsem tě. Mě? Ne Jolu. Jolu také. Máš něco proti tomu? Teď ano. Nechtěla bych, abys jí překážel a rozptiloval ji. Musí se připravovat a modlit, má-li z toho transu něco být. Už jsem ti říkal, že žádný trans nechci. Nemyslím, že by mi v něčem mohl pomoci. A já nemyslím, že by ti takový trans mohl nějak uškodit. Mne nejde zhypnotizovat, jsem proti tomu imunní. Mám o Jolu strach. Pro médium to může být příliš namáhavé. Jola není žádné médium, ani duševně chorá věštkyně. To dítě se těší výjimečné milosti bohyně. Netvař se tak tupě, mohu-li prosit. Už jsem řekla, že tvoje názory na náboženství dobře znám. Nikdy mi to příliš nevadilo a ani v budoucnu mi to určitě překážet nebude. Nejsem fanatička. Máš právo myslet si, že nás řídí příroda a v ní skrytá moc. Máš právo se domnívat, že bohové a s nimi i moje melitelé jsou jen personifikací této moci, vymyšlení pro prostáčky, aby ji lépe pochopili a přijali její existenci. Podle tebe je ta síla slepá. Ale mně, Geralte, víra dovoluje očekávat od přírody to, co zosobňuje moje bohyně. Pořádek, právo, dobro a naději. Já vím. Když to víš, tak proč ty výhrady k transu? Čeho se bojíš? Že ti nařídím být čelem o podlahu před sochou a zpívat žalmy? Geralte, prostě si na chvilku jen sedneme ty, já a Jola. A uvidíme, zda schopnosti té dívky dovolí číst ve víru sil, které ti obklopují. Třeba se dozvíme něco, co by bylo užitečné vědět. Nebo se taky nedozvíme vůbec nic. Možná, že se nám osudové síly ještě obklopují, nebudou chtít zjevit, zůstanou skryté a nepochopitelné. To nevím. Ale proč bychom to nemohli zkusit? Protože je to nesmysl. Neobklopuje mě žádný osudový vír a i kdyby ano, proč se v něm hrabat? Geralte, ty jsi nemocný. Chtěla si říct raněný. Dobře vím, co jsem chtěla říci. Něco s tebou není v pořádku, cítím to. Vždyť tě znám ještě jako chlapce. Když jsem tě viděla poprvé, sahal jsi mi sotva k pásku sukně. A teď cítím, že se točíš v jakémsi proklatém víru. Jsi zamotaný. Visíš v oprátce, která se pomalu utahuje. Chci vědět, oč se jedná. Sama to zjistit nedokážu. Potřebuju Joliny schopnosti. Nechceš sahat příliš hluboko? Nač tam metafyzika? Jestli chceš, vyspovídám se ti. Vyplním ti večery vyprávěním o nejzajímavějších událostech posledních několika let. Sežeň korbel piva, aby mi nevyschlo v hrdle. A můžeme začít třeba dnes. Obávám se jenom, že tě zklamu. Protože tam žádné víry ani oprátky nenajdeš. Hle, obyčejné zaklínačské historky. S chutí si tě vyslechnu, ale opakuji, trans nemůže škodit. A nemyslíš, že moje nevíra ve smysl takového transu předem jeho smysl ruší? Ne, nemyslím. A víš proč? To nevím. Neneke se k němu sklonila a se záhadným úsměvem na rtech mu pohlédla do očí. Protože by to byl první mně známý důkaz toho, že nevíra má nějakou moc.
Černé body pohybující se po jasné obloze upoutaly zaklínačovu pozornost. Bylo jich mnoho. Ptáci kroužili v širokých kruzích, znenadání prudce klesali a hned zase nabírali výšku. Zaklínač je dost dlouho pozoroval, odhadoval vzdálenost a čas potřebný k jejímu překonání. Přihlédne-li k hornatosti terénu, hustotě lesa i průběhu a hloubce rokliny, kterou právě tím směrem tušil. Nakonec schodil z ramen plášť a o dvě dírky přitáhl řemen vedoucí křížem přes prsa. Rukojeť meče, jenž mu visel na zádech, nyní vyčnívala nad pravým ramenem. Uděláme si malou zajišťku, Klepno. Odbočíme z cesty. Ti mrchožrouti, jak se zdá, tam nekrouží jen tak pro nic a za nic. Klisna, to se ví, neřekla nic, avšak poslušná známého hlasu vykročila. Třeba je to jen padlý los. Možná ale něco úplně jiného, kdo ví. Na rokli narazil přibližně v místech, kde ji čekal. Zhora uviděl koruny stromů, hustě rostoucích na dně. Úbočí rokle však nebylo nijak strmé a dole v úžlabině bylo sucho. Nemusel jet ani houštím, ani přes strouchnivělé padlé stromy. Nebyla to těžká překážka. Na druhé straně pak projel březovým hájem, rozlehlou mítinou a vřesovištěm k větrolamu. Stromy zvedaly k nebi spleť pokroucených haluzí. Vrány vyplašené objevivším se jezdcem se spodrážděným, ostrým a chraplavým krákáním zvedly do výše. První mrtvolu Geralt spatřil okamžitě. Běl beránčího kožíšku a sitá motř supnice, výrazné barvy na pozadí zažloutlých drnů ostřice. Druhou mrtvolu dosud neviděl, avšak poznal, kde leží. To místo prozrazovala pozice tří vlků, klidně sedících a beze strachu sledujících vetřelce. Zaklínačova klisna zafrkala. Vlci se jako na rozkaz zvedli a neslyšně, beze spěchu zamířili k lesu. Jen jedenkrát obrátili k muži úzké trojúhelníkovité hlavy. Geralt seskočil z koně. Žena v kožíšku a modré sukni neměla obličej, hrdlo a levé stehno. Zaklínač ji obešel, aniž by se k ní sklonil. Muž ležel tváří k zemi. Geralt tělo neobracel. I tak viděl, že ani zde dravci nezaháleli. Důkladné prohlídky mrtvého nebylo zapotřebí. Jeho vlněný kabátec byl na ramenou a zádech pokryt s černalou krustou zasklé krve. Nebylo pochyb, že příčinou mužovy smrti byla rána na šíji. Vlci zmasakrovali tělo až potom. Na širokém opasku vedle krátkého mečíku v dřevěné pochvě nosil muž koženou brašnu. Zaklínač ji odepnul a vysypal z ní do trávy křesadlo, úlomek křídy, pečetní vosk, několik stříbrných mincí, zavírací nožík na holení v kostěné krabičce, králičí ucho, kroužek se třemi klíči, amulet s falickým symbolem. Dva na plátně psané dopisy zvlhly deštěm a rosou, runy se rozpily, rozmazaly. Třetí dopis na pergamenu byl rovněž poničen vlhkem, avšak zůstal čitelný. Nebyl to vlastně dopis, nýbrž úvěr vystavený gnomskou bankou v Murivelu, kupcí jménem Rule Asper či Aspen. Uvedená suma nebyla příliš vysoká. Geralt se sehnul a zvedl pravou ruku mrtvého. Měděný prsten, zařezávající se do opuchlého prstu, nesl znak cechu platnéřů. Stylizovanou přilbici s hledím, dva skřížené meče a pod nimi vyrytou runu A. Zaklínač se vrátil k zavražděné ženě. Když obracel její tělo, něco ho píchlo do prstu. Byla to k pasu připnutá růže. Květina zvadla,
leč nestratila svou neobvyklou barvu. Její plátky zůstávaly ultramarínově modré. Geralt takovou růži viděl poprvé v životě. Otočil tělo na záda a strnul. Na odhaleném, rozervaném hrdle byly zřetelné stopy tesáků, ale ne vlčích. Zaklínač souvl zpět ke svému koni. Nespouštěje pohled z okraje lesa, vyšvihl se do sedla. Objel dvakrát míčinu a hluboko předkloněn pozorně pátral na zemi. Klepnu. Je to jasné, i když ne úplně. Přijeli koňmo odtamtud z lesa. Bez pochyby byli na cestě z Murivelu domů. Nikdo sebou přece dlouho nenosí nevybrané kredity. Jenom nechápu, z jakého důvodu jeli tudy a ne cestou. Ještě přesto v řesoviště jeli vedle sebe, potom z nějakého důvodu se sedli nebo spadli z koní. Platnéř zahynul na místě. Žena utíkala, pak upadla a už nestačila vstát. To, co si, co nezanechává stopy, jí zuby svíralo hrdlo a vleklo ji po zemi. Stalo se to před 2-3 dny, koně utekly, hledat je by bylo zbytečné. Kobylka, toť se ví, neodpověděla, jenom nespokojeně zařechtala. To, co si, co je oba zabilo, pokračoval Geralt s pohledem upřeným na okraj lesa. Nebyl vlkodlak ani goblin. Ani jeden by toho mrchožroutům tolik nenechal. Kdyby v okolí byly bažiny, hádal bych, že to udělala Kikimora nebo Viper. Ale tady je sucho. Zaklínač se nahrbil v sedle a zvedl čabraku kryjící koňský bok. Pod ní se objevil dlouhý meč s lesklou cizelovanou hlavicí a žlábkovaným černým jílcem připevněným k sedlovým brašnám. Cestování se nám, klepnu, poněkud protáhne. Podíváme se, proč ti dva jeli lesem namísto cestou. Kdybychom se o takové věci přestali starat, brzy bychom si nevydělali ani na trochu ovsa pro tebe. Co ty na to, klepno? Kobylka, to se ví, ani tentokrát neměla připomínek. Poslušně však vykročila mezi staré stromy větrolamu, opatrně překračujíc vývraty. Vlkodlak to sice nebyl, ale nebudeme nic riskovat, poznamenal zaklínač. Z jedné brašny vytáhl svazeček oměje a pověsil jej k sedlu. Klisna zafrkala. Geralt si povolil šněrovadlo pod krkem a spod blůzy vytáhl medailon s vyceněnou vlčí tlamou. Na stříbrném řetízku visící amulet se pohupoval v rytmu koňských kroků a blýskal se jako rtuť. Červené tašky na střeše věže spatřil poprvé z návrší, na něž ho přivedl záklut málo zřetelné stezky. Lískovým křovím zarostlá stráň, plná uschlých větví a vyslaná tlustou vrstvou žlutého listí, nezaručovala bezpečný sjezd. Zaklínač se vrátil na stezku. Jel zvolna. Chvílemi zastavoval svého koně a zavěšen ve třmeni se snažil nalézt stopy. Klisna náhle pohodila hlavou, hlasitě zaržála, zadupala a zatančila na stezce, rozazujíc kopyty suché listí. Jezdec objal levou paží její šíji a dlaní pravice, jejíž prsty složil do znamení axie, přejížděl nad koňskou hlavou a mumlal uklidňující zaříkání. To je to tak špatné? Nerušil znamení a ostražitě se rozhlížel. Tak moc? Tiše, klepno, tiše. Kouzlo působilo rychle. Avšak patou popohnaná kobylka šla dál pomalu a nejistě, jako by ztratila přirozený rytmus chůze. Zaklínač radši se skočil na zem, vzal ji za uzdu a pokračoval dál pěšky. V cestě mu stála zeď. Mezi zdí a lesem nebyl odstup, žádná znatelná mezera. Mladé stromky a jalovcové keře se větvemi dotýkaly břečtanu a psího vína,
obrůstajícího kamennou zeď. Geralt zaklonil hlavu. V tom okamžiku ucítil, jako by mu vzadu na krku nadzvedávalo vlasy, plížilo se k zátylku a tam se přisálo neviditelné měkké stvoření. Věděl, co to znamená. Něčí pohled. Otočil se. Zvolna. Plynule. Klisna opět frkla, svaly na její šíji se zachvěly, pohnuly se pod kůží. Na svahu návrší, z něhož právě sestoupil, nehybně stála dívka. Její bílý splývavý šat ostře kontrastoval s lesklou černí rozpuštěných dlouhých vlasů. Geraltovi připadalo, že se dívka usmívá. Nebyl si však jist, stála dosti daleko. Vítej! Zavolal a zvedl ruku k pozdravu. Udělal krok jejím směrem. Lehce pohnula hlavou, sledujíc jeho pohyb. Obličej měla bledý, oči černé, obrovské. Úsměv, pokud to úsměv byl, zmizel z její tváře jako odvanut větrem. Muž udělal ještě jeden krok. Zašustilo listí. Dívka se běhla ze stráně jako srna, proklouzla lískovým křovím a když zmizela v lese, byla už jen bílou šmouhou. Dlouhé šaty, zdálo se, nedokázaly nijak omezit volnost jejich pohybů. Klisna řechtala a pohazovala hlavou. Geralt ji podvědomně utišil znamením a dál zůstával zahleděn k lesu. Po chvíli vykročil dále. Popás v lopuchových listech vedl neklidného koně podél stěny. Solidním železem okovaná brána visela na rezavých pantech. Po chvilce váhání zvedl Geralt ruku a dotkl se velikého mosazného kruhu. Rychle uskočil, poněvadž se brána, odhrnujíc stranou stébla trávy, větvičky a kamínky, se skřípěním otevřela. Nikdo za ní nestál. Muž spatřil pouze zanedbaný, kopřivami zarostlý prázdný dvůr. Vešel, koně táhl na uzdě za sebou. Znamením omámené zvíře se již nevzpouzelo, jenom nohy stavělo stuha a nejistě. Dvůr ze tří stran obklopovala kamenná zeď se zbytky dřevěného ochozu, čtvrtou stranu tvořilo průčelí budovy. Její fasádu poznačily velké plochy opadané omítky, mapy vlhkých skvrn a porost lišejníků. Opryskané okenice byly zavřené, dveře rovněž. Geralt uvázal klepnu ke sloupku u brány a pomalu šel k budově. Štěrková cesta vedla kolem okraje nevelké kašny, plné listí a různého smetí. V jejím středu se do výšky zvedal otlučený ocas delfína, vytesaného z bílého kamene. Vedle kašny, v něčem, co kdysi bývalo květinovým záhonem, rostl růžový keř. Ničím se nelišil od jiných keřů růží, které kdy Geralt viděl. Ničím, kromě barvy květů. Barvy indiga s purpurovým odstínem na okrajích některých plátků. Zaklínač se jedné růže dotkl, sklonil obličej a přičichl. Květy měly typickou vůni růží, jen intenzivnější. Dveře domu a současně všechny okenice se s třeskem rozletěly. Geralt zvedl hlavu. Přímo na něho se hnal netvor. Zaklínačova ruka bleskově hmátla nad pravé rameno, ve stejném okamžiku livačka silně trhla řemenem na prsou. Jílec meče mu sám skočil do dlaně. Čepel se zasyčením opustila pochvu, obsala krátký jiskřivý půlkruh a zůstala stát namířena proti útočící bestii. Obluda uviděla meč a zastavila se. Štěrk se rozlétl na všechny strany. Zaklínač se ani nepohnul. Netvor měl lidskou postavu, oblečenou do oděvu sice potrhaného, ale na pohled z dobré látky, dokonce s elegantními a samozřejmě naprosto neúčelnými ozdobami.
Lidská podoba však nesahala výše než po špinavý límec kabátce. Z něho čněla ohromná hlava, chlupatá jako medvědí, s velikýma ušima, dvojicí sveřepých očí a strašlivou tlamou se zahnutými kly, z níž jako plamen kmital dlouhý rudý jazyk. Zmiz, smrtelníku! Zaryčelo to stvoření a zahrozilo tlapami. Blíže se však neodvážilo. Jinak tě rozsápu. Roztrhám tě na cucky. Zaklínač se nepohnul. Nesklonil zbraň. Jsi hluchý? Táhni pryč! Zařval netvor a vydal zvuk, který zněl jako něco mezi kvičením vepře a troubením jelena v říji. Okenice na domě hlasitě práskly a z Říms spadlo smetí a opadaná omítka. Zaklínač zůstal stát. Teď dokud jsi celý! Houkla obluda, ale jakoby už méně sebevědomně. Jestli ne, tak... Tak? Netvor rozlobeně zafunil a zakroutil ohavnou hlavou. Našel se hrdin. Cenil tesáky a měřil si muže krví podlitýma očima. Schovej laskavě to železo. Myslím, že ti uniklo, že stojíš na mém dvoře. Copak tam, odkud si přišel, bývá zvykem hrozit hospodáři mečem před jeho vlastním prahem? Hospodáři, který ho staví tábu volím ryčením a vyhrožuje, že ho roztrhá na cucky? Aby ho mor... Ještě mě bude urážet, přivandrovalec. Pěkný host. Vleze si na dvůr, ničí cizí kytky... Velkopansky se tu roztahuje a ještě si nejspíš myslí, že ho uvítají chlebem a solí. Pfuj! Netvor si odplivl, zafuněl a zavřel tlamu. Vyčnívali mu z ní dolní tesáky, takže poněkud připomínal divočáka. Tak co? Budeme tu jen tak stát? Zeptal se zaklínač a sklonil meč. No a co bys chtěl? Jít si lehnout? Povídám, schovej konečně to železo. Zaklínač nacvičeným pohybem zasunul meč do pochvy, ale ruku dolů nespustil. Pohladil hlavici zbraně trčící nad ramenem. Byl bych rád, kdyby ses vyvaroval prudkých pohybů. Ten meč může kdykoliv ven, a to rychleji, než si možná myslíš. Viděl jsem. Jinak bys už byl dávno zabranou s otiskem mojí boty na zadku. Co chceš? Odkud ses tady vzal? Zabloudil jsem. Zabloudil jsi. Zopakovala obluda a skřivila tlamu do odpudivé grimasy. Snadná pomoc. Vrať se za bránu, otoč se levým uchem ke slunci a jeď rovnou za nosem, dokud nenarazíš na zemskou stezku. Na co čekáš? Je tu voda? Můj kůň má žízeň. I já bych se rád napil, pokud proti tomu nic nemáš. Netvor rozpačitě přešlapoval a drbal se za uchem. Poslyš ty, vážně se mě nebojíš? A měl bych? Netvor zabručel a popotáhl si široké kalhoty. Mora by to. Host do domu. Takový, co při pohledu na mě neutíká ani neomdlívá, se tu neobjevuje moc často. Nože dobrá. Jestli jsi unavený, ale slušný pocestný, jsi vítán. A jestli jsi zloděj a darebák, varuji tě. Ten dům plní moje rozkazy. V těch zdech poroučím já. Zvedl chlupatou tlapu. Všechny okenice zaklepaly o stěnu a z chrliče kamenného delfína se ozvalo tlumené zabublání. Zvuďte.
Geralt zůstal stát na místě a pozorně si ho prohlížel. Bydlíš tu sám? No a co je ti potom, s kým bydlím? Rozumím. Jde ti o to, jestli náhodou nemám 40 pacholků, stejných krasavců, jako jsem já, že jo? Nemám. Přijímáš tedy srdečné pozvání? Když ne, bránu máš tamhle rovnou za zadkem. Geralt se odměřeně uklonil. Pozvání přijímám. Zákon pohostinství ctím. Můj dům je i tvým domem. Tudy, hoste. Koně zaveď tamhle ke studni. Rovněž zevnitř by dům potřeboval důkladnou opravu. Ale překvapivě v něm bylo poměrně čisto. Nábytek a vybavení vyrobili bezesporu výborní řemeslníci, i když to bylo dávno. Jenom ve vzduchu byl cítit prach a byla zde tma. Světlo! Dobré. Jenom? Vidím, že není jednoduché něčím tě udivit. Jak jsem řekl, tento dům poslouchá moje rozkazy. Tudy, dávej pozor, schody jsou strmé. Světlo! Uprostřed schodiště se obluda otočila. Co se ti to houpá na krku, hoste? Co pak to je? Podívej se sám. Netvor natáhl tlapu. Když zvedl medailon k očím, mírně napnul řetízek na Geraltově šíji. To zvíře se netváří moc přívětivě. Co je to? Cechovní erb. Aha. A to si určitě výrobce náhubků, ne? Tudy. Světlo! Ve středu prostorné komnaty bez oken stál masivní dubový stůl. Prázdný. Až na velký svícen zeleným měděnkou a olepený škraloupem z tuhlého vosku. Na netvorův rozkaz se svíce rozžehly. Nejprve jen zablikaly a poté alespoň trochu osvětlily vnitřek sálu. Na jedné z jeho stěn visely zbraně. Kompozice z okrouhlých štítů, skřížených oštěpů, sudlic a partizán, těžkých mečů i bojových seker. Polovinu další stěny zabíral ohromný krb, nad nímž visela řada oprýskaných obrazů. Stěna naproti vchodu byla pokryta loveckými trofejemi. Ve stínu rozsochatých paroží jelenů a lopat losů cenili tesáky lebky divokých kanců, hlavy medvědů a rysů, vypelichaná křídla zde rozpínaly vycpaní orly a jestřáby. Na čestném místě uprostřed visela zčernalá, potrhaná hlava skalního draka, ze které lezla koudel. Geralt přistoupil blíže. Toho složil můj dědek. Pochlubil se netvor a přiložil do krbu silné poleno. Byl to poslední ulovený drak v tomto kraji. Posaď se, hoste. Řekl bych, že už máš pořádný hlad. To nezapírám, hospodáři. Netvor se posadil za stůl, sklonil hlavu, tlapy složil na břiše, chvíli co si mručel a tlustými palci přitom točil mlýnek. Pak vykřikl a uhodil pěstí do stolu. Misky a talíře zazvonily cínově a stříbrně, poháry skleněně. Zavoněla pečeně, česnek, majoránka a muškát. Geralt neprojevil žádný mimořádný údiv. Tak. Zamnul si netvor tlapy. Tohle je lepší než služebnictvo, co? Posluš si. Tady je kapoun, tuhle šunka z divočáka a paštika z... Ani sám nevím z čeho. A jeřábci... Ne, Hrome, to jsou korobcve. Spletl jsem zaklínadlo, ale yes. Tohle je pořádné, opravdové jídlo. Nic, ty se neboj. Nebojím se.
roztrhl Geralt kapounavej půl. Zapomněl jsem, že nepatříš mezi bojácné. Mohl bych znát tvoje jméno? Jmenuji se Geralt. A ty, hospodáři? Nivelen. Ale v okolí mi říkají Zrůda nebo Klekták a straší mnou děcka. Netvor si nalil do chřtánu celý obsah korbele a pak zabořil drápy do paštiky. Vyrval ji z pekáče naráz dobrou polovinu. Straší tebou děcka. Jistě bezdůvodně. To víš. Na zdraví, Geralte. Na tvoje, Nivelene. Co říkáš na to víno? Všiml sis, je z pravé révy, žádný jablečňák. Ale jestli není podle tvého gusta, vyčaruju jiné. Děkuji, tohle je výborné. Tyhle magické schopnosti máš vrozené? Kdepak. Mám je od té doby, co mi narostlo tohle. Tahle ta morda. Sám nevím, jak se to děje, ale dům plní všechna moje přání. Nic moc velkého. Vyčaruji si žvanec, pití, oblečení, čistou postel, horkou vodu, mýdlo. To přece umí každá baba i bez kouzel. Jo, otevírám a zavírám okna a dveře, zapaluji oheň, nic velkého. Aspoň něco. Tu, jak říkáš, mordu. Máš dlouho? 12 roku. Jak se ti to stalo? A co je ti potom? Radši si ještě nalej. Milerad. Vážně mi potom nic není. Ptám se jenom ze zvědavosti. To je přijatelný důvod. Ale ne pro mne. Není to tvoje věc. Ale abych tu tvoji zvědavost aspoň trochu uspokojil, ukážu ti, jak jsem vypadal předtím. Podívej se na ty obrazy. Na tom prvním vedle krbu je podobizna mého otce, na tom druhém, no, hrom ví, kdo z naší rodiny to vlastně je, a ten třetí, to jsem já. Vidíš? Z podprachu a pavučin zhlížel z obrazu vodnatýma očima chlápek s odulou, trudovitou, melancholickou tváří. Geralt, který věděl, že se portrétisté ještě většinou snaží svým modelům a klientům zalichotit, jen pokýval hlavou. Tedy vidíš? Vidím. Kdo jsi? Nerozumím. Ty nerozumíš? Zvedla obluda hlavu a oči jí zasvítily jako kočce. Světlo svíček, milý hoste, nedosáhne až k mému portrétu. Já ho v té tmě vidím, jenže já nejsem člověk. V této chvíli jistě ne. Normální člověk, který by si ten obraz chtěl prohlédnout, by vstál a šel by k němu. A určitě by si vzal i svícen. Ty jsi to neudělal. A tak se tě rovnou ptám. Jsi člověk? Geralt nesklopil zrak. Když to bereš takhle, tedy ne tak docela. Ach tak. Doufám, že nebudu moc netaktní, když budu chtít vědět, co jsi zač. Zaklínač. Pokud se dobře pamatuji, zaklínači se živí dosti svérázným způsobem. Zabíjejí pochopitelně za odměnu nejrůznější příšery. Máš dobrou paměť. Nastalo ticho. Svíce sytily chvějící se plamínky ohně, světlo zářilo v křišťálu číší, lesklo se na kaskádách vosku tuhnoucích na svícnu. Nivelen seděl bez hnutí, jen špičaté slechy se mu sotva znatelně chvěly. Řekněme, že stihneš vytáhnout meč, než na tebe skočím. Řekněme, že mě stačíš i seknout. Při mé váze mě to určitě nezastaví. Srazím tě samotnou setrvačností. A na zemi rozhodnou zuby.
Kdo z nás zaklínači má větší šanci, jestliže budeme muset soupeři prokousnout hrdlo, co? Geralt nadzvedl palcem cínovou pokličku karafy, nalil si vína, upil a pohodlně se opřel v křesle. S úsměvem si měřil netvora a byl to úsměv obzvláště nepříjemný. Tak. Musím uznat, že umíš odpovědět výstižně a neplýtvat při tom slovy. Uvidíme, jak si poradíš s následující otázkou. Kdo ti za mne zaplatil? Nikdo. Jsem tady náhodou. A nelžeš trochu? Náhodou? Nemám ve zvyku lhát. A co tedy máš ve zvyku? Slyšel jsem toho o zaklínačích dost. Unášejí malé děti a potom je krmí čarodějnými bylinkami. Ty, které to přežijí, se sami stávají zaklínači. Mágy s nelidskými schopnostmi. Cvičí se v zabíjení, ztrácejí všechny lidské city a zvyky. Stávají se monstry zabíjející jiná monstra. Leckdo se domnívá, že je nejvyšší čas, aby někdo začal lovit zaklínače, protože netvorů je stále míň a zaklínačů víc. Sněz tu koroptev, než úplně vystydne. Nivelen sebral z podnosu pečenou koroptev, celou ji strčil do tlamy a rozkousal jako suchar. Praštěly kůstky drcené silnými zuby. Proč nic neříkáš? Co z toho, co se o vás vypráví, je pravda? Skoro nic. A lež? To, že netvorů je stále méně. Vážně je jich dost. Jeden zrovna sedí před tebou a uvažuje, jestli udělal dobře, když tě pozval. Ten tvůj cechovní erb se mně hned nelíbil, hoste. Ty nejsi netvor, Nivelene. Ale mor, to je mi novina. A co tedy podle tebe jsem, a? Vypadám jako hejno divokých husí, které za smutného listopadového rána odlétá na jich? Nebo snad jako věneček, o který přišla u studánky Blinářovic kozatá dcera? Pověz mi, Geralte, co tedy jsem. Vidíš, že se neudržím zvědavostí. Rozhodně nejsi žádný netvor. Jinak by ses nikdy nemohl dotknout toho stříbrného podnosu a v žádném případě bys nemohl vzít do ruky můj amulet. Zařval Nivelen, až se plamínky svící na okamžik sklonily do horizontální polohy. Dneska je, jak se zdá, den odhalování hlubokých a strašlivých tajemství. Teď se dovím, že mi takhle ušiska narostla proto, že jsem jako malý usmrkanec nechtěl jíst ovesnou kaši. Ne, Nivelene. Je to důsledek uhranutí. A jsem si jist, že dobře víš, kdo tě uhranul. A když ano? Uhranutí lze zažehnat. V mnoha případech. A ty, zaklínači, umíš uhranutí zažehnávat? V mnoha případech? Umím. Chceš, abych to zkusil? Ne, nechci. Netvor otevřel papulu a vyplázl jazyk. Byl dlouhý na dvě pídě. Ne. Vyrazil jsem ti dech, co? To tedy vyrazil. Netvor se zařechtal a rozvalil se v křesle. Věděl jsem to. Nalej si ještě a udělej si pohodlí. Vypovím ti celou tu historii. Zaklínač, nezaklínač, máš dobré oči a já mám chuť vyprávět. Pij! Už není co. Morra by to. Zachrčel netvor a třískl tlapou do stolu. Mezi prázdnými poháry se objevil objemný hliněný demižon, opletený vrbovým proutím. Nivelen strhl zuby ze zátky voskovou pečeť. Jak jsi bez pochyby všiml, zdejší kraj je osídlen velmi řídce. Do nejbližšího města je to pořádný kus cesty. A tak si tu můj tatík a před ním i můj dědek hospodařili po svém. Kupec nebo i obyčejný pocestný, pokud ho tatík zmerčil z věže jet okolo, přišel v nejlepším případě jenom o majetek.
a několik osad poblíž schořelo, poněvadž došel k názoru, že se jim nějak nechce platit daně. Málo kdo měl důvod mít mého otce rád. Kromě mě, samozřejmě. Co jsem se nabrečel, když na žebřiňáku přivezli to, co z něho zbylo po ráně obouručákem. Dědek už byl v té době na odpočinku, totiž od toho dne, kdy dostal přes palici železným řemdichem, jen blekotal, slintal a málo kdy stihl dojít včas na dvorek, když to na něho přišlo. Takže jako dědic jsem měl povinnost vést naši rotu. Byl jsem ještě kluk, úplný mlíčňák. Chlapi z roty si mě brzy omotali kolem prstu. Velel jsem jim, abys rozuměl, asi jako krmný pašík vlčí smečce. A tak jsme časem začali provádět věci, které by otec, kdyby zůstal naživu, nikdy nepřipustil. Ušetřím tě podrobností. Jednoho dne jsme podnikli výpad až ke Gelibolu, pod Myrt. Tam jsme vydrancovali kapli. Ke vší smůle v ní byla mladá kněžka. Čí to byla kaple, Nivelene? Čert ví, Geralte, ale nebyla to svatyně ničeho dobrého. Pamatuju si, že se na oltáři válely lidské lebky a hnáty. Hořel tam takový zelený oheň, co smrděl jako všechna neštěstí. Ale k věci. Chlapi tu kněžku chytili. Strhali z ní šaty a oznámili mi, že bych se měl stát mužem. Bodejť bych nechtěl, pitomý sráč. A při tom mužnění mě ta ženská naplila do ksichtu a něco ječela. Co to bylo? Že jsem netvor v lidské podobě, ať jsem tedy dále v nelidské, něco o lásce a o krvi, už si nevzpomínám. Měla nůž, takový malý, ukrytý ve vlasech. Sama se zabila a potom hnali jsme se z toho místa, řeknu ti, Geralte, div jsme koně neuštvali. Nebyla to dobrá svatyně. Pokračuj. Stalo se to, co kněžka křičela. Za pár dnů se ráno vzbudím a služebnictvo ječí a utíká. Kouknu do zrcadla. Víš, Geralte, spanikařil jsem. Popadlo mě nějaké šílenství, či co. Pamatuju si to jako v mlze. Zkrátka, byli i mrtví. Několik. Byl jsem vším, co se mi dostalo do rukou. Získal jsem strašnou sílu. A dům, představ si, mi pomáhal. Dveře práskaly, nábytek létal vzduchem, plameny šlehaly. Kdo to stihl, utekl, teta, sestřenice, zbytek chlapů, stlupy a dokonce i psi. S tím vitím a staženými ocasy, taky moje kočka. A tetčina papouška z toho trefil šlak. Nakonec jsem tady zůstal sám. Řvoucí, výjící a rozbíjející všechno okolo, hlavně zrcadla. A když ten záchvat pominul, bylo už pozdě něco napravovat. Byl jsem sám. Nikomu jsem nemohl vysvětlit, že se změnila pouze a výhradně moje podoba a že ta příšera je jen hloupý výrostek naříkající v prázdném domě nad mrtvými těly sloužících. A pak jsem dostal děsný strach. Vrátí se a ubijí mě. Nenechají si nic vysvětlit. Ale nikdo se nevrátil. Netvor si utřel čenist do rukávu. O těch prvních měsících ti ani nebudu vyprávět, Geralte. Ještě dneska se celý třesu, když si na ně vzpomenu. Prostě jsem tu dlouho, nekonečně dlouho seděl tiše jako myška a bál se vystrčit nos za dveře. Když se někdo objevil, stávalo se to zřídka, ani jsem se neukázal. Jen jsem domů poručil párkrát prásknout okenicemi, nebo jsem zařval do okapového chrliče. To úplně stačilo, aby odtud takový odvážlivec uháněl, až se za ním prášilo. Tak to trvalo až do dne, kdy se za svítání mrknu z okna a co nevidím. Nějaký tlusťoch trhá růže z tetčina keře. Abys věděl, to nejsou obyčejné kytky, nýbrž modré růže z Nazajru. Sazenice dal přivést ještě děda. Popadl mě vztek
a vyletěl jsem na dvůr. Tlusťoch, jen co se mu vrátil leknutím ztracený hlas, začal kvičet, že chtěl jenom pár květin pro cerušku, abych prý ho ušetřil, živého a zdravého propustil a tak dále. Už jsem se ho chystal vykopnout za vrata, když tu mě něco osvítilo. Vzpomněl jsem si na pohádky, které mi kdysi vykládala moje chůvalenka, ta stará ježibaba. Aby to mor, napadlo mě. Krásné pany mohou polibkem změnit žábu v price. Nebo snad naopak. A co kdyby... Možná je v těch povídačkách zrnko pravdy nějaká šance. Vyskočil jsem dva sáhy vysoko a zařval, až se psí víno utrhlo ze zdi. Dceru nebo život? Nic chytřejšího mě v tu chvíli nenapadlo. Kupec, říkal jsem ti, že to byl kupec, se rozbrečel, že dcerunce je teprve 8 roků. Je ti to k smíchu, co? Ani ne. Já ti, člověče, nevěděl, jestli se mám smát nebo brečet nad tím svým posraným osudem. Slitoval jsem se nad kupčíkem, nemohl jsem se dívat, jak se tetelí strachy. Pozval jsem ho dovnitř, pohostil ho a na rozloučenou mu ještě do váčku zlata nasypal. Víš, ve sklepě zůstal docela slušný poklad. Táta toho dost nahospodařil a já nevěděl, co s tím. Tak jsem si mohl dovolit být štědrý. To jsi měl vidět, jak se kupec hnedka vzpamatoval. Děkoval, až mě celého poprskal. A se svým dobrodružstvím se později neopomněl někde pochlubit, jelikož neuběhly ještě ani dva měsíce a objevil se další kupec. Přivezl si pěkný pytel a dceru, taky pěknou. Nivelen narovnal nohy pod stolem a protáhl se, až křeslo zapraštělo. Plácli jsme si okamžitě. Domluvili jsme se, že mi ji tady rok nechá. Ten pytel jsem mu nakonec ještě musel pomoci naložit na meska, sám by s ním ani nehnul. A ta dívka? Nějakou dobu dostávala hysterické záchvaty, sotva se na mě podívala. Byla přesvědčena, že ji sežeru. Ale už za měsíc jsme jídávali u jednoho stolu, klábosili a chodívali společně na procházky. Ale i když byla velice milá a přívětivá, začal jsem koktat, kdykoliv jsem na ní promluvil. Víš, Geralte, byl jsem odjakživa nesmělý. Holky se mi posmívaly, i ty děvečky z čeledníku s hnojem na lítkách, co je chlapi z roty pokládali na znak, jak jen na to dostali chuť. Všechny si ze mne tropili šašky. A co teprve s takovou mordou, myslel jsem si. Prostě jsem si ani netroufl prozradit jí důvod, proč jsem tak draze zaplatil za rok jejího života. A ten rok se táhl jako smrad za selským potahem. Konečně se tatíček vrátil a odvezl si ji. Já rezignoval, zamkl jsem dům a dobrých pár měsíců jsem si nevšímal žádných příchozích ani jejich dcer. Jenomže po roce stráveném v něčí společnosti jsem si teprve uvědomil, jak je mě těžko, když nemám ani na koho hubu otevřít. Obluda vyloudila zvuk, jenž měl být pravděpodobně vzdechem, i když to spíše připomnělo opilé říhnutí. Další se jmenovala Fen. Drobná, bystrá, upovídaná, malá veverka, vůbec se mě nebála. A jednoho večera, bylo to akorát na výročí mých postřižin, jsme se tak opili medovinou, že... A hned potom jsem vyskočil z postele a vytáhl zrcadlo. Přiznám se ti, byl jsem zklamaný a úplně zničený. Držka zůstala na chlup stejná, jenom s ještě hloupějším výrazem. A to se tvrdí, že v pohádkách nalezneš všechnu lidovou moudrost. Hovno! Ale za to Fene se rychle postarala, abych na svoje zklamání zapomněl. Byla to náramně rozverná holka, co ti mám povídat. Víš, co si vymyslela? Strašili jsme spolu nevítané návštěvníky.
Představ si, vcházíš na dvůr, rozhlížíš se a z čista jasna se k tobě svítím ženu po čtyřech já a Fene úplně nahatá mi sedí na hřbetě a troubí na dětkův lovecký roh. Nivelen se smál, až se mu ostré špičáky blýskaly. Fene u mne byla taky rok. Potom se vrátila k rodině. S bohatým věnem. A prý si vzala nějakého šenkýře, vdovce. Vyprávěj dál, Nivelene. Je to ohromně zajímavé. Vážně? No, dobrá. Ta další, Primula, byla dcerkou schudlého rytíře. Ten, když jsem přijel, měl akorát vyzáblou herku, rezavý kyrys a neuvěřitelné dluhy. Šeredný ti byl, Geralte, jako hromada hnoje. A taky se od něho nesla podobná vůně. Primula, na to bych dal ruku do ohně, musela být počata, když on byl někde ve válce, protože byla skutečně krásná. Neměla ze mě žádný strach? Nebylo divu, vedle jejího rodiče jsem zase tak hrozně nevypadal. Jak se ukázalo, ani temperament jí nechyběl. Já mezi tím nabil sebe důvěry a tak jsem nestrácel čas. Zkrátka dobře, neuplynuli ještě ani dva týdny a už jsme se s Primulou velice zblížili. Vzrušovalo ji, když mě přitom tahala za uši a vykřikovala: kousej mě, zvíř, roztrhej mě, bestie, a podobné pitomosti. O přestávkách jsem sice ještě běhal k zrcadlu, ale to bys nevěřil, Geralte. Díval jsem se do něho s čím dál větším neklidem. Začal jsem si totiž přát, aby se mi ta moje bývalá, mnohem míň zdatná tělesná schránka vůbec nevrátila. Totiž předtím jsem byl změkčilý tlouštík. Teď ze mě byl chlapák, jak se patří. Předtím jsem v jednom kuse marodil, kašlal jsem, teklo mi z nosu a teď se mě žádná nemoc nechytala. A zuby? To bys nevěřil, jak jsem měl zkažené zuby. A teď? Překousnu nohu od židle jako nic. Chceš, abych překousnul nohu od židle? Ne, radši ne. To je dobře. Děvčatům se to líbilo, když jsem se před nimi předváděl, takže v domě nezůstalo moc použitelných židlí. Nivelen zívl, až se mu dlouhý jazyk sroloval. Unavilo mě to vyprávění, Geralte. Prostě byly ještě dvě další. Ilka a Venimira. Všechno se odehrávalo až k unudění stejně. Nejdřív směsice strachu a odstupu. Časem se objevila jiskřička sympatie, podporovaná drobnými, leč nákladnými dárečky. Potom zakousni mě, rozsápej mě celou. A nakonec tatíčkův návrat, tklivé rozloučení a stále znatelnější úbytek v pokladnici. Rozhodl jsem se strávit delší období bez dámské společnosti. Pochopitelně jsem už dávno přestal věřit, že dívčí políbení změní moji podobu. Smířil jsem se s tím. Ba co víc, dospěl jsem k názoru, že mě tenhle stav docela vyhovuje a celkem nemám zapotřebí žádné změny. Žádné? Nivelené? Ne, abys věděl. Jak jsem řekl, koňské zdraví tohoto těla, to za prvé. A za druhé, moje, abych tak řekl, odlišnost působí na ženy jako afrodiziakum. Nesměj se. Jsem přesvědčen, že jako člověk bych se musel po čertech snažit, abych získal přízeň, dejme tomu, takové Venimiry, která, abys věděl, byla mimořádně půvabná žena. Na takového, jaký je na tom portrétu, by se ani nepodívala. A za třetí, bezpečnost. Tatík měl dost nepřátel a pár jich ještě žije. Taky ti, které poslala do hrobu Chasa pod mým pochybným velením, měli příbuzenstvo. Ve sklepení je zlato, nebýt strachu, který vzbuzují,
Dozajista by někdo přišel. Třeba s i vesničani s vidlemi. Zdá se, že jsi si naprosto jist, že jsi v tomhle převtělení nikomu neublížil. Žádnému otci, žádné dceři, žádnému příbuznému nebo snoubenci některé z těch dívek. Co ty na to, Nivelene? Poznamenal Geralt, pohrávaje si s prázdným pohárem. Ale dej pokoj. O čem to mluvíš? Otcové skákali samou radostí, vždyť jsem byl tak štědrý, jak se žádnému z nich ani ve snu nezdálo. A dcerušky? Měl si je vidět, jak sem přicházeli. V obnošených šatech, s tlapkami vylouhovanými praním prádla, schrbené odnošení věder s vodou. Primula ještě po 14 dnech strávených u mě, když jsem ji uviděl bez šatů, měla na zádech a stehnech stopy po řemeni, kterým ji častoval její rytířský tatíček. A u mě si všechny žili jako princezny. Do rukou brali leda tak vějíř a ani nevěděli, kde je tady kuchyně. Nastrojil jsem je a ozdobil kde jakou blízkavou cetkou z dědictví po tatínkovi. Na přání jsem vyčaroval horkou vodu do vany. Představ si, mám plechovou vanu. Tatík ji kdysi uloupil až v Asengardu, ještě pro maminku. Málo který baron, ba co dím, málo který hrabě má plechovou vanu. Tohle to byl pro ně zámek z pohádky, Geralte. A co se týká postele? Ctnost je v nynějších časech vzácnější než skalní drak. Nenutil jsem ani jednu. Měl jsi ale podezření, že si mě na tebe někdo najal. Koho jsi měl na mysli? Nějakého lumpa, který si brousí zuby na to, co ještě zůstalo v pokladnici. Ale nemá žádnou dceru. Lidská chamtivost nezná mezí. Nikoho jiného? Nikoho jiného. Oba nyní mlčeli, zahleděni do nervózně se chvějících plamínků svící. Nivelene, teď žiješ sám? Zaklínači, mám takový dojem, že bych ti teď měl říct několik velice neslušných výrazů, potom tě chytit za límec a schodit ze schodu. Víš za co? Považuješ mě za naprostého tupce. Vidím přece od začátku, jak špicuješ uši, jak šilháš směrem ke dveřím. Moc dobře víš, že nebydlím sám. Mám pravdu? Máš. Omlouvám se. Kašlu na tvoje omluvy, viděl jsi? Ano, v lese před bránou. To je ten důvod, kvůli kterému už nějaký čas odsud kupci a jejich dcery odjíždějí s nepořízenou? Tedy i o tom víš. Ano, ona je ten důvod. Dovol, abych se zeptal. Ne, nedovolím. Máš na to právo. Díky za tvoje pohostinství, hospodáři. Je čas jít. Správně. Také Nivelen se postavil. Z jistých důvodů ti nemohu nabídnout nocleh a přespávat ve zdejších lesích ti rozhodně nedoporučuji. Od té doby, co se okolí vylidnilo, dějí se v nich po nocích nedobré věci. Snaž se dostat na silnici před setměním. Budu na to pamatovat, Nivelene. Jsi přesvědčen, že nepotřebuješ mou pomoc? Netvor se na něj úkosem podíval. A ty jsi přesvědčen, že bys mi uměl pomoci? Dokázal bys to ze mne sejmout? Nejenom takovou pomoc jsem měl na mysli. Neodpověděl jsi mi, ačkoliv byla to odpověď. Nedokázal bys to. Geralt mu pohlédl zpříma do očí. Měli jste tenkrát vážně zatracenou smůlu. Ze všech chrámů a svatyní, které v Gelibolu a dolině Nimnar stojí, jste si vybrali zrovna chrám Koram Akhtera, pavouka se lví hlavou. K sejmutí prokletí kněžky Koram Akhtera je zapotřebí vědění a schopností, kterých se mi nedostává. A komu se jich dostává? Přece jen tě to zajímá. Říkal jsi, že je to v pořádku, tenhle stav věcí. Je. Tenhle stav v pořádku je.
ale v pořádku není ten, který by mohl být. Bojím se. Ty se bojíš? Netvor se zarazil ve dveřích komnaty a otočil se. Už mám dost otázek, které stále kladeš místo toho, abys odpovídal na moje, zaklínači. Asi bude nutné zeptat se tě rovnou. Poslyš, od jisté doby mám ošklivé sny. Možná by bylo na místě slovo příšerné. Myslíš, že jsou moje obavy opodstatněné? Stručně, prosím. Po takovém snu, po probuzení, neměl jsi nikdy zablácené nohy? Jehličí v lůžku? Ne. A neměl jsi? Ne, stručně, prosím. Asi se obáváš právem. Je možné tomu zabránit. Stručně, prosím. Ne. Tak je to tedy. Pojď, doprovodím tě. Na dvoře, zatímco Geralt upravoval sedlové brašny, Nivelen hladil klisnu po nozdrách a poplácával jí po šíji. Laskáním potěšená klepna sklonila hlavu. Zvířata mě mají ráda. A já je taky. Vždyť i moje kočka, ta, co prvně utekla z domu, se ke mně později vrátila. Dlouhou dobu to bylo jediné živé stvoření, jež se mnou sdílelo můj osud. Verena taky. Zarazil se a skřivil tlamu. Geralt se usmál. Taky má ráda kočky. Ptáky. Prozradil jsem se. Mor, aby tě... No a co? To není další kupecká dcerka, Geralte. Ani další pokus o hledání zrnka pravdy ve starých báchorkách. Je to něco vážnějšího. Milujeme se. Jestli se teď zasměješ, vrazím ti jednu do zubů. Geralt se nezasmál. Ta tvoje Verena je pravděpodobně rusalka, víš o tom? Tušil jsem to. Štíhlá, černovlasá. Mluví málo. Jazykem, jaký jsem nikdy neslyšel. Nejí lidské jídlo. Na celé dny mizí v lesích, potom se vrací. Je to obvyklé? Víceméně. A ty si myslíš, že by se k tobě nevrátila, kdyby se stal člověkem? Jsem si tím jist. Víš, jak se rusalky bojí lidí? Málo kdo viděl rusalku zblízka. A já a Verena... A mor... Buď zdrav, Geralte. I ty, Nivelen. Zaklínač popohnal kobylku patou směrem k bráně. Netvor jim kráčel po boku. Geralte? Poslouchám. Nejsem tak hloupý, jak si možná myslíš. Přijel si po stopě některého z kupců, kteří tu v poslední době byli. Někomu z nich se něco stalo? Ano. Poslední tu byl před 3 dny. S dcerou, ani ne moc hezkou. Poručil jsem domů zavřít všechny dveře a okenice, jako bych tady vůbec nebyl. Chvíli se zdrželi na dvoře a pak odjeli. Ta holka si ještě utrhla růži tam u záhonu a připnula si ji na šaty. Hledej je jinde. Ale dej pozor, tohle je špatný kraj. Varoval jsem tě, že v noci je v lese nebezpečno. Často slyším a vidím nepěkné věci. Díky, Nivelene. Budu na tebe pamatovat. Kdo ví? Možná časem potkám někoho, kdo... Možná a možná ne. Je to můj úděl, Geralte. Můj život a můj trest. Naučil jsem se jej nést, zvykl jsem si. Když se to zhorší, zase si zvyknu. A jestli se to zhorší příliš, nehledej už nikoho, přijeď sám a skoncuj to. Po zaklínačsku. Šťastnou cestu, Geralte. Nivelen se obrátil a kvapně odcházel k domu. Ani jednou se neohlédl. Kraj byl liduprázdný, divoký, zlověstně nepřátelský. Geralt, který si chtěl zkrátit cestu a zkusil jet rovnou přes bor, se nakonec nestihl vrátit na zemskou stezku před západem slunce.
Noc strávil na holém temeni pahorku s obnaženým mečem na kolenou, při malém ohýnku, do něhož pravidelně házel svazečky suchého oměje. Uprostřed noci uviděl v dolině záři ohně. Z dálky zaslechl zmatené zpěvy a vití. A mezi tím něco, co mohlo být pouze křikem mučené ženy. Vyrazil k tomu místu, sotva se rozednilo, leč našel jen opuštěnou mítinu s ušlapanou trávou a v ještě teplém popelu zuhelnatělé kosti. Co si sedělo v koruně rozložitého dubu, vřískalo to a syčelo. Mohl to být goblin, ale stejně tak to mohla být obyčejná divoká kočka. Zaklínač se nezdržoval, aby se o tom přesvědčil. Okolo poledne, když napájel klepnu z lesní studánky, kobylka z nenadání pronikavě zaržála, couvla a hryzajíc udidlo vycenila žluté zuby. Geralt ji okamžitě uklidnil znamením a potom si všiml pravidelného kruhu, ohraničeného z mechu vyrůstajícími červenými klobouky muchomůrek. Začínáš se nějak plašit, klepno. Tohle je přece prach obyčejné raraší kolo na čty scény. Klisna zařechtala a otočila k němu hlavu. Zaklínač svraštil čelo, protřel si je dlaní a zamyslel se. Náhle se jedním skokem ocitl v sedle, obrátil koně a hnal jej tryskem zpět po vlastních stopách. Zvířata ho mají ráda. Promiň, koníku. Zdá se, že máš víc rozumu než já. Klisna stříhala ušima, řechtala a dusala pod kovami zemi. Odmítala jít dál. Geralt ji už ani neuklidňoval znameními, seskočil ze sedla a otěže přehodil koni přes hlavu. Na zádech už neměl svůj starý meč, v pochvě z ještěří kůže, nahradila jej skvělá zbraň, dokonale vyvážená čepel s křížovou záštitou a jilcem zakončeným kulatou hlavicí z bílého kovu. Tentokrát se před ním brána neotevřela. Byla už do kořán. Přesně tak, jak ji nechal při odjezdu. Uslyšel zpěv. Slovům nerozuměl. Nedokázal ani rozpoznat, z jakého jazyka pocházejí. Nebylo to zapotřebí. Zaklínač znal, cítil, chápal samou podstatu, základ toho zpěvu. Tichého a pronikavého, vzdouvajícího v žilách vlnu mdlobné, ochromující hrůzy. Píseň náhle utichla a v té chvíli ji spatřil. Přilnula ke hřbetu delfína ve vyschlé kašně, objímajíc omšelý kámen malýma rukama, tak bílýma, že se zdály průsvitné. Pod hřívou rozcuchaných černých vlasů blízkaly na něho upřené, ohromné, široce otevřené oči barvy antracitu. Geralt se blížil zvolna měkkým, pružným krokem. Šel obloukem ode zdi okolo keře modrých růží. Stvoření na delfíním hřbetu za ním obracelo drobnou tvářičku s výrazem nepopsatelného stesku, plnou kouzla, jež způsobilo, že stále ještě slyšel píseň, přestože úzké bledé rty teď byly sevřené a nemohl přes ně proniknout jediný ani nejslabší zvuk. Zaklínač se zastavil ve vzdálenosti přibližně 10 kroků. Meč, pomalu vytahovaný z černé emailové pochvy, odrazil světlo a blýskl nad jeho hlavou. To je stříbro. Ta čepel je stříbrná. Bledý obličejík se nezachvěl. Výraz antracitových očí se nezměnil. Jsi tolik podobná rusalce, že si mohla oklamat kohokoliv. Tím spíše, že si moc vzácný ptáček, černovlásko. Jenže koně se nemýlí. Takové, jako si ty, rozeznají instinktivně, ale neklamně. Co si zač? Řekl bych, že mola, nebo alp.
Obyčejný upír by nevyšel na slunce. Koutky bledých úst sebou škubly a lehonce se zvedly. Přilákal tě Nivelen ve své podobě, co? Sny, o nichž hovořil, si vyvolávala ty. Dokážu si představit, co to bylo za sny. A je mi ho líto. Bytost neučinila žádný pohyb. Máš ráda ptáky? Ale to ti nijak nebrání prokusovat hrdla lidem obojího pohlaví, že? Jistě. Ty a Nivelen. To by byl skvělý pár. Monstrum a upírka, vládci lesního hradu. Zanedlouho byste opanovali celé okolí. Ty věčně lačná čerstvé krve a on tvůj obránce. Zabiják na zavolání, slepě poslušný nástroj. Avšak nejprve by se musel stát skutečným netvorem, nejen člověkem pod nestvůrnou maskou. Velké černé oči se zúžily. Co se s ním stalo, černovlásko? Zpívala jsi, tedy si pila krev. Použila jsi poslední prostředek, to znamená, že se ti nepodařilo ovládnout jeho mysl, nemýlím se. Hlavička lehonce kývla, sotva postřehnutelně, a koutky úst se ještě o trochu zvedly. Půvabné rysy se skřivily do odpudivé grimasy. Teď se určitě považuješ za paní tohoto domu. Přitakání, tentokrát znatelnější. Simola? Pomalý, zamítavý pohyb hlavy. Sykot, jenž se v zápěti ozval, mohl pocházet pouze z těch synalých, děsivě se usmívajících úst, jakkoliv zaklínač nepostřehl, že by se sebeméně pootevřela. Alp? Nesouhlas. Zaklínač couvl a křečovitě sevřel jílec meče. To znamená, že si... Koutky úst se začaly zvedat ještě výše, stále výše, rty se rozchlíply. Bruxa! Zvolal muž a vrhl se ke kašně. Za bezkrevnými rty zasvítily špičaté bělostné tesáky. Upírka se vstyčila, prohnula hřbet jako panter a zakřičela. Zvuková vlna zaklínače zasáhla jako taran. Vzala mu dech, drtila hrudník, trhala uši a mozek trny bolesti. Letěl dozadu, sotva ještě stačil skřížit zápěstí obou rukou do znamení heliotropu. Kouzlo do značné míry oslabilo náraz, když udeřil zády do zdi, nicméně se mu však zatmělo před očima a zbytek vzduchu mu byl vyražen z plic zároveň se zasténáním. Na soše delfína uprostřed kamenného kruhu vyschlé nádrže, kde ještě před okamžikem seděla filigránová dívka v bílých šatech, protahovalo svoje černě se lesknoucí tělo obrovský netopír. Dlouhá úzká tlama plná bílých, jehlovitých zubů se otevřela, rozepjala se blanitá křídla a bestie letěla na muže jako střela z kuše. Geralt ucítil v ústech železitou pachuť krve, vyslovil magickou formuli a současně před sebe natáhl ruku s prsty složenými do znamení Kvenu. Vampír zasyčel, blesku rychle změnil směr, se zachechtáním vzlétl nahoru a okamžitě se zase vrhl střemhlav dolů. Zaklínači na krk. Geralt uskočil a sekl. Minul. Vampír pokrčil jedno křídlo a rychle, plynule a graciézně se obloukem vrátil. Obletěl jej a s otevřenou zubatou tlamou znovu zaútočil. Geralt čekal s napřaženým obouruč třímaným mečem. V poslední chvíli skočil, ne však stranou, nýbrž kupředu, a ťal, až čepel zasvištěla vzduchem. Minul. Bylo to pro něj tak nečekané, že vypadl z rytmu. O zlomek vteřiny se opozdil s únikem. Ucítil, jak mu z páry bestie drásají tvář. Po šíji ho pohladilo vlhké sametové křídlo. Bleskovým obratem se otočil na místě, přenesl váhu těla na pravou nohu, sekl ostrým švihem dozadu a opět chybil
neuvěřitelně hebité monstrum. Netopír zamával křídly, nabral výšku a přeletěl na kašnu. Ve chvíli, kdy zakřivené drápy zaskřípaly na kamenném roubení, ztrácela již odporná spěněná morda svůj tvar, metamorfovala a mizela. Nicméně bledá ústa, již se objevila na jejím místě, nadále cenila vražedné tesáky. Bruxa pronikavě zavila, modulujíc přitom hlas do makabrózního popěvku, vytřeštěla na zaklínače nenávistné oči a zakřičela. Úder zvuku byl tentokrát tak mocný, až prolomil znamení. Geraltovi se před očima roztočila rudá a černá kola, drtivý tlak stiskl jeho spánky a temeno. Přes bolest trhající ušní bubínky zaslechl hlasy, volání a stejnání, zvuky flétny a hoboje, burácení vichru. Pokožka na obličeji mu zmrtvěla a schladla. Padl na jedno koleno a třásl hlavou. Černý vampír se na něj tiše snášel. Už v letu rozevřel zubaté čelisti. Geralt, ač ochromen zvukovou vlnou, instinktivně zareagoval. Vymrštil se ze země a obratně přizpůsobil rychlost svých pohybů rychlosti letu monstra. Tři kroky vpřed, únik, půl obrat a jako myšlenka rychlé švihnutí obouruč. Ostří meče nenarazilo na žádný odpor. Téměř žádný. Uslyšel zavití, leč tentokrát to bylo vití bolesti vyvolané dotekem stříbra. Ječící Bruxa metamorfovala na delfíním hřbetě. Na bílých šatech, kousek nad levým prsem, se objevila rudá skvrna, okolo ranky ne delší než malíček. Zaklínač zatnul zuby. Seknutí, jež mělo bestii rozetnout vejpůl, se ukázalo být pouhým škrábnutím. Křič, upírko! Zasýpal, stíraje si krev z líce. Vykřič se, strač sílu a potom ti useknu tu tvoji hezkou hlavičku. Bruxina ústa se nepohnula, avšak zaklínač slyšel zřetelná slova. Zvučela v jeho mozku, duněla a hluše zvonila jako z vodní hlouby. Uvidíme. Ucedil a nahrben vykročil ke kašně. Zabiju! Uvidíme! Nivelen se svěšenou hlavou oběma rukama tápaje po zárubních vyvrávoral ze dveří domu. Nejistě mávaje tlapami zamířil vratkým krokem ke kašně. Jeho kabátec byl na hrudi prosáknut krví. Vereno! Bruxa škubnutím otočila hlavu jeho směrem. Geralt k ní skočil s mečem na přaženým kráně, avšak upírčiny reakce byly přece jen rychlejší. Ostrý výkřik a další vlna srazila zaklínače na zem. Padl na znak a drhl zády po štěrku chodníku. Bruxa se prohnula, vypjala se ke skoku, zuby v jejich ústech se zaleskly jako pirátské dýky. Nivelen se jí s tlapami rozpřáhnutými jako medvěd pokoušel chytit. Zakřičela mu však z bezprostřední blízkosti rovnou do tlamy, až ho odhodila několik sáhů zpátky na dřevěné lešení úzdi. Pod jeho vahou se konstrukce s rachotem zřítila a pohřbila ho pod hromadou dřeva. Geralt už zase stál na nohou, běžel půlkruhem kolem dvora a snažil se odvést Bruxinu pozornost od nebohého Nivelena. Bílé šaty zavlály, upírka se hnala na něj, lehce jako motýl, stěží se nohama dotýkala země. Už nekřičala, nevysilovala se proměnou. Zaklínač věděl, že je unavená. Než věděl i to, že jakkoliv unavená, nepřestala být nadále smrtelně nebezpečná.
Za jeho zády se pod deskami a trámy zmítal Nivelen a řval. Geralt uskočil doleva a kryl se krátkým, dezorientujícím zavířením meče. Bruxa se blížila. Bílá a černá, rozevlátá, strašná. Podcenil ji. Vykřikla v běhu. Nestačil vznést znamení. Odletěl dozadu. Narazil zády do zdi a bolest z kříže pronikla až do konečků prstů. Ochromila paže, podlomila nohy. Klesl na kolena. Bruxa, křičící svou píseň, se vrhla k němu. Mareno! Otočila se a v tu chvíli ji Nivelen mezi prsy vrazil ulomený, ostrý konec asi třísáhové žerdi. Nevykřikla, jen vzdychla. Zaklínač ten vzdech zaslechl a zachvěl se. Stáli. Široce rozkročený Nivelen třímal oběma rukama žerď, její konec měl zaklesnutý v podpaží. Bruxa visela jako přišpendlený motýl na opačném konci improvizovaného dřevce a rovněž je svírala oběma rukama. Upírka trhaně vydechla a náhle vší silou nalehla na žerď. Geralt sledoval, jak na jejich zádech rozkvétá na bílé látce rudý květ, z něhož v gejzíru krve vychází ošklivě a vulgárně ulomený hrot. Nivelen zaskočil, učinil krok zpět, potom druhý a začal zmateně ustupovat. Nedokázal ale kůl pustit, takže naskrz probodnutou Bruxu vlekl za sebou. Další krok a dotkl se zády stěny domu. Konec kůlu, který tiskl pod paží, zaskřípal o zdivo. Bruxa zvolna, jako by ji hladila, posunula drobné ruce po žerdi, zachytila se na celou délku paží a opět se napřela. Již více než sáh z krvaveného dřeva ji trčel ze zad. Oči měla široce rozevřené, hlavu zakloněnou. Její vzdechy se zrychlily, nabrali rytmus a začaly přecházet v sípání. Geralt se postavil, avšak ohromen tou scénou nedokázal udělat nic víc. Uslyšel slova, jež se mu uvnitř lebky rozléhala hluše jako pod klembou studené a vlhké kopky. Můj, nebo ničí, miluji. Další strašlivý, trhaný a krví se zalikající vzdech. Bruxa sebou trhla, posunula se dále na kůlu, vztáhla paže. Nivelen zoufale vykřikl, snažil se upírku odstrčit co nejdál od sebe, ale žerť z rukou nepustil. Zbytečně. Posunula se ještě více dopředu a uchopila ho za hlavu. Pronikavě se rozječel a škubal s třapatou lebkou. Bruxa se přitáhla ještě blíže a sklonila tvář k jeho hrdlu. Bělostné tesáky oslněvě zablískly. Geralt skočil. Vymrštil se bezmyšlenkovitě jako uvolněná pružina. Každý krok, každý pohyb, jež bylo nyní nutno vykonat, byl jeho přirozeností, byl nacvičený, nevyhnutelný, automatický a smrtelně jistý. Tři rychlé kroky, třetí jako stovky stejných kroků před ním, skočil pevným a rozhodným došlápnutím na levé chodidlo. Obrat těla, prudký, rozmáchlý nápřah. Spatřil její oči. Nic už se nedalo změnit. Zaslechl její hlas. Nic. Vykřikl, aby přehlušil slovo, jež opakovala. Nic už nepomohlo. Těl. Udeřil neomylně stejně jako tolikrát předtím, středem délky ostří a okamžitě, nevypadávaje z rytmu svých pohybů, udělal čtvrtý krok a následný půl obrat.
Čepel při dokončení obrátky již volná, jej následovala, strhávajíc za sebou spršku rudých krůpějí. Havraní vlasy se vzduly, rozletěly, zavlály v povětří. Vlály, vlály, vlály. Hlava padla do štěrku. Je netvorů stále méně. A já? Co jsem já? Kdo to tak křičí? Ptáci? Žena v kožíšku a modré sukni? Růže z Nazajru? Jaké ticho. Jak pusto. Jaká prázdnota ve mně. Křečemi a třesavkou zachvácený Nivelen se válel v kopřivách při domovní zdi a pažemi si chránil hlavu. Vstaň. Pod stěnou ležící mladý, pohledný a urostlý muž s bledou pleti zvedl hlavu a rozhlédl se. Měl nepřítomný pohled. Protřel si oči klouby prstů. Prohlédl si svoje ruce. Ohmatal si tvář. Tiše zakvílel, strčil si prst do úst a dlouho, dlouho jim jezdil po dásních. Znovu se dotkl svého obličeje a znovu zasténal, když jeho prsty našli na líci čtyři naběhlé krvavé šrámy. Vzlikl a potom se rozesmál. Geralte, jak to? Jak se to... Geralte! Zaklínač mu pomohl vstát. Snažil se přitom vyhnout pohledu na malé, tak bílé až průsvitné ruce s prsty zaťatými na kůlu, vraženém mezi drobnými ňadry, na něž přilnula mokrá červená tkanina. Nivelen opět zasténal: Vereno. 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 Přešli přes dvůr kolem keře modrých růží, podpírajíc jeden druhého. Nivelen si volnou rukou neustále ohmatával obličej. Nemůžu tomu uvěřit, Geralte. Po tolika letech. Jak je to možné? V každé pohádce se skrývá zrnko pravdy. Láska a krev. Obě mají velkou moc. Mágové i učenci si nad tím lámou hlavy dlouhá léta, ale neobjevili zhola nic, kromě toho, že... Kromě čeho, Geralte? Že láska musí být opravdová.